Strážníci hradecké městské policie v zimních měsících ve zvýšené míře kontrolují zahrádkářské a chatové oblasti. Kontrolují, zda nedošlo k poškození okenic, dveří, zámků, čili je objekt v pořádku zajištěn. V zimních měsících jsou tyto objekty často opuštěné a lákají nejen zloděje, ale například i osoby bez domova. Proto chatařům a chalupářům doporučujeme, aby na zimu si cennosti z chat odvezli domů a aby v okolí chat ani nenechávali předměty, které by mohly usnadnit vloupání, jako jsou například žebříky, sekery nebo různá páčidla. Dále doporučujeme určitě domluvit se sousedy, aby pravidelně kontrolovali objekty nejen svoje, ale i sousední, a v případě, že zjistí narušení nějakého objektu, tak ať okamžitě kontaktují policii, a nebo pokud se jim zdá, že v objektu se ještě nachází nežádoucí osoba, tak aby do objektu nevstupovali a počkali na příjezd policie.